Vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u pátečního vysílání studia Berlín Svobodného rádia, kde dnes hovoříme na téma Velký reset. A ve vysílání zdravím opět i Jirku Froňka. Jirko, ahoj, vítej ve vysílání. Ahoj, ještě jednou hezký večer. Tak a my budeme pokračovat dále, protože máme ještě další informace k probíhajícímu velkému resetu. Spoluzakladatel Světového ekonomického fóra Klaus Schwab a Thierry Malleret, který je aktivní jako vrchní ředitel Global Risk Network, Světového ekonomického fóra, napsali zhruba 6 měsíců po začátku vypuknutí té pandemie koronaviru v roce 2020 knihu pod názvem COVID-19 Velký reset. Samozřejmě ta kniha už je nyní i dostupná v českém jazyce, minule jsme to říkali, můžete si ji objednat a přečíst. Ve své knize píší tyto dva světotvůrci mimo jiné, cituji, vzhledem k vysoké úrovni vzájemné závislosti a vzájemné závislosti dnešní ekonomiky, průmyslových odvětví a společnosti, srovnatelné s dynamikou, se kterou jsou makrokategorie propojeny, může každý článek v řetězci rychle spustit dominový efekt na ostatní různými způsoby. Podívejme se jako příklad na restaurace. Toto odvětví bylo pandemií zasaženo tak dramaticky, že ani není jisté, jak se pohostinství někdy plně zotaví. Jak řekl jeden provozovatel restaurace, stejně jako stovky dalších kuchařů ve městě a tisíce po celé zemi stojím nyní před velkou otázkou, jaké by byly naše restaurace, naše kariéry, naše životy, kdybychom je někdy dostali zpět. Ve Francii a Spojeném království několik odborníků z oboru odhaduje, že až 75% nezávislých restaurací nemusí přežít lockdowny a následná opatření týkající se sociálního distancování. Na druhou stranu přežijí velké řetězce a giganti rychlého občerstvení, to jsou ty McDonaldy, KFC a podobně. To naznačuje, že velké společnosti se zvětšují, zatímco ty nejmenší se zmenšují nebo úplně mizí. Mikropřevrat donutí každou společnost v každém odvětví vyzkoušet nové způsoby podnikání a práce. Každý, kdo podlehne pokušení vrátit se ke starému způsobu práce, selže. Ti, kteří se na druhou stranu přizpůsobí flexibilně a představivě, nakonec využijí krizi COVID-19 ve svůj prospěch. Cituji, snížení sociálních kontaktů jako reakce na koronu a opatření na fyzickou vzdálenost uložená během omezení odchodu také pomohou elektronickému obchodu, takzvaný e-commerce, aby se stal stále silnějším průmyslovým trendem. Spotřebitelé potřebují produkty a když nemohou nakupovat, nevyhnutelně přejdou k nákupu online. A pak se z toho stane zvyk. Lidé, kteří nikdy předtím online nenakupovali, se s ním spřátelí, zatímco příležitostní online nakupující na něj nyní budou stále více přicházet. To se ukázalo během lockdownu. Jak poznamenal Henry Kissinger, soudržnost a ekonomický úspěch zemí jsou založeny na přesvědčení, že jejich instituce mohou předvídat katastrofy, zastavit jejich následky a obnovit stabilitu. Až pandemie COVID-19 skončí, budou instituce mnoha zemí označeny za neúspěšné. To platí zejména o některých bohatých zemích s nejmodernějšími zdravotnickými systémy a sofistikovaným výzkumem, vědou a inovacemi. Jejich občané se budou divit, proč si veřejný sektor jejich země ve srovnání s ostatními vede tak špatně. V těchto zemích se základní struktura jejich sociálních struktury a socioekonomického systému může objevit a být odsouzena jako skutečný viník za to, že se nepodařilo zajistit ekonomický a sociální blahobyt většiny občanů.
No a do této kategorie takovýchto neúspěšných zemí skvěle zapadá například Německo. Jirko, co by si k tomu dodal? No, to je právě jakoby to směřování, že jo, k té digitalizaci. Jo, a ono to má hlavně z mýho teda pohledu negativní vliv na zaměstnanost, protože pakliže přestanou fungovat prostě nějaký obchody nebo obchůdky nebo možná částečně i nějaký větší obchody, tak už nebudou vlastně potřeba ty zaměstnanci, jo? Nejsou potřeba pokladní, není potřeba nic. Stačí prostě parta lidí, která v podstatě bude balit nějaký jakýsi zásilky, který se pak rozváží, jo? A to si myslím, že bude velký problém, jo? Proto oni teda mají, ano, oni mají v záloze ten nepodmíněný příjem, že jo, který bude stačit takřka na splátky všech těch jako produktů od aut až po bydlení a tak dále. Jo, a zase se dostáváme k tomu, že prostě tohleto všechno se provazuje dohromady pod ten jeden jako celek. No. To je asi tak, jako co mě napadá k tomu. Jo. Hele, zaznamenal se Jirko, prosím tebe, tu zprávu. Já jsem se teda musel strašně smát, jo, protože mi to přišlo naprosto absurdní. Že teďkon v České republice vymysleli, že jako v rámci teda té nové karantény nebo těch nových opatření, já nevím přesně čo, že si v hospodě lidi mají natočit pivo sami? Tak to jsem teda jakoby nečet, ale vůbec by mě to nepřekvapilo, jo, protože v podstatě čišníky mají nahradit roboti, jo, který v podstatě jakoby přijmou objednávku a pak to nějakým způsobem, nevím teda v jakém stavu, dovezou, jo, těm hostům jako na stůl, jo, pokud teda hosti budou ještě mít nějaký stoly a nebudou sedět v nějakých akvárkách a podobné nesmysly, jo, který prostě tak nějak vytváří. Takže vůbec, opravdu vůbec by mě to nepřekvapilo. Takže tohleto, to je v podstatě budoucnost, kterou nám připravili a nalajnovali. Není to úplně poprvé, my už jsme zde taky měli pořad, který srovnával 20. léta a potom zejména poválečná léta s dnešní dobou, takže tam to bylo dostatečně, si myslím, jasně a stručně vysvětleno. Jirko, co by ale mohlo zajímat i tebe, tak byla zpráva, kterou jsem taktéž měl ve středu a která mě teda silně překvapila, protože ji zveřejnil německý mainstreamový deník Die Welt z toho koncernu mediálního Springer Medien. A jestli dovolíš, tak já bych ho ještě jednou tady přeinterpretoval, protože v podstatě to je naprostý důkaz toho, o čem my tady hovoříme. Deník Die Welt přinesl článek, který pojednává o konci základních principů fungování volného trhu. Bude se již jen do budoucna plánovat. Jo? Taxonomie směrnice o stavbě cíle vozového parku pro automobily. Stále více a více určuje ekonomická politika trhu a hospodářství směrnicemi. To podkopává základní principy volného tržního hospodářství v Evropské unii. Samozřejmě ve jménu ochrany klimatu. No a pro výrobce automobilů jsou v Bruselu stanoveny takzvané letové cíle, které určují, co mají výrobci vyrábět. Nařízením o té takzvané taxonomii Evropská unie rozhoduje, které investice jsou dobré a které špatné. Směrnice Evropské unie o budovách ukládá vlastníkům nemovitostí extrémně rozsáhlé povinnosti týkající se renovací. Tři příklady toho, že chápání fungování tržní ekonomiky se stále více zmenšuje. Nejprve tedy připomenutí. Tržní ekonomika je založena na soukromém vlastnictví a konkurenci. Firmy rozhodují o tom, co a kolik se vyrábí.
K tomu rozhodnutí jim pomáhají ceny, které se na trhu tvoří. Ústřední roli hrají podnikatelé, kteří vyvíjejí nové produkty a objevují nové příležitosti na trhu. No a také spotřebitelé, kteří svými individuálními nákupy v konečném důsledku rozhodují o úspěchu či neúspěchu podnikatele. V socialismu naopak žádné reálné ceny neexistují. O tom, které produkty a v jakém množství se vyrábí, rozhodují státní plánovací orgány. Samozřejmě, že žádný z těchto systémů neexistuje nikde na světě v takto čisté formě. Všechny systémy jsou vlastně smíšené systémy. V socialistických systémech byly a stále jsou pozůstatky tržní ekonomiky, jinak by se tyto systémy zhroutily mnohem dříve. V kapitalistických zemích dnes existuje řada složek socialistické a plánované ekonomiky, které často brání fungování tržní ekonomiky. Problém je, když se bilance posouvá stále více ve prospěch prvků plánované ekonomiky. Aby to bylo jasné na příkladu těchto tří nařízení Evropské unie zmíněných na začátku. Nařízení o taxonomii určuje, zda má být ekonomická činnost klasifikována jako udržitelná. O tom, jaké investice by se měly provést, už nerozhodují firmy, ale politici a úředníci. K čemu to vede? Ukázala debata o tom, zda by jaderná energie a plyn měly být kvalifikovány jako udržitelné či nikoliv. Politické úvahy rozhodují o tom, jak mají být investice řízeny. Totéž platí pro takzvané cíle automobilové flotily Evropské unie. O tom, která auta se budou vyrábět, už nerozhodují výrobci automobilů nebo nakonec spotřebitelé, ale stát. Například Oliver Lukšič, expert FDP německé na dopravu a parlamentní státní tajemník spolkového ministra pro digitalizaci a dopravu, to před 2 lety ve zkratce vyjádřil. Cituji, začal věk zelené plánované ekonomiky, kdy není důležitá nabídka a poptávka, ale stát určuje, která auta se budou vyrábět. Místo otevřenosti technologiím se zaměřuje pouze na bateriovou elektromobilitu, která však sama o sobě nemůže být pokrokem ani inovací. Automobilky se poslušně přizpůsobují a požadují dotace od státu. Zprávy jako značka Volkswagen překročila cíle EU pro flotilu CO2 pro rok 2020 osudově připomínají Německou demokratickou republiku. No a třetí příklad. Evropská komise chce zavázat členské státy k prosazování standardů minimální energetické náročnosti. Soukromí vlastníci musí do roku 2030 modernizovat své domy podle nejpřísnějších požadavků. Veřejné budovy mají být zrekonstruovány do roku 2027. Směrnice s povinnou rekonstrukcí se týká téměř 15% ze zhruba 220 milionů bytů v Evropské unii. Lobbysté výrobců izolací jásají. Všechny budovy s nadměrnou spotřebou energie budou muset být v příštích letech renovovány. No, v bytovém průmyslu se hovoří o tom, že bezpodmínečná povinnost dosáhnout určitých standardů s postihem za nedodržení dosáhnout vyvlastnění, pokud je provedeno pro jednu budovu, je ve skutečnosti nemožné. Před 100 lety vydal ekonom Ludwig von Mises své epochální dílo s názvem Die Gemeinwirtschaft, ve kterém dokázal, že socialismus nemůže fungovat, protože neexistují skutečné ceny, když stát určuje, co se vyrábí. Selhání všech socialistických systémů mu dalo za pravdu. Zdá se ale, že se lidé z historie tohoto selhání nic nepoučili. Ve svých přednáškách o filozofii dějin Hegel potom řekl, zkušenost a historie nás učí, že národy a vlády se nikdy z historie nic nenaučily a jednali podle lekcí, které z ní mohly být vyvozeny. Jirko, co na to říkáš, že zrovna tohle otiskl Die Welt, který potom, co vykopli Reichelta, co by šéfredaktora Bildu, tedy Springer Media, že něco takového vůbec zveřejní? Halo, halo, slyšíme se, Jirko? Tak, Jirka nám vypadnul, tak já mu zavolám znovu. Jirka...
Tak doufám, že se nám Jirka připojí. No. Tak Jirko, slyšíme se, nějak si nám vypadnul. Jo, ono mě to totiž přehodilo. Takhle, teď nevím, kde to teda umřelo, ale dobře, znova. Když tenhle článek vyšel, tak asi jenom omylem, prostě nějakým způsobem asi jim to spadlo do tisku, aniž by sami třeba to chtěli. A oni v podstatě hovoří o tom plánovaném kapitalismu, což je teda ten kočkopes toho levicového a pravicového pojetí jako trhu, jako ekonomiky vůbec. A je to dost napováženou, že v podstatě oni se přiklání k tomu plánování tím, že využívají vlastně nový institut a ten se jmenuje greenwashing. To znamená, že firmy, třeba banky, které jinak vlastní dechtový pole a nějaký ropný věže, tak se prezentují jako, že jsou ekologicky čistý, jo? Že jsou zelený. Oni si tu svoji černou ropu prostě vymalujou na zeleno. Tak jsou prostě zelený a Evropská unie jim dá tu zelenou taky. Jo? To znamená, že můžou prostě fungovat dál. To si myslím, že je úplně špatně, protože je to v podstatě jenom marketingový tah. Jo? Čím víc zelenější, tím atraktivnější. Tím lepší jsou pak i ty odpustky, jo, za jakýkoliv, řekněme, přešlapy, jakože vyrobí třeba 1000 aut víc, jo, ale tím, že prostě se prezentují jako firma jako zelená, no tak jim budiš odpuštěno, jo. A pak teda tam ještě v tom článku teda zaznělo ohledně staveb, jo, jako tak samozřejmě nový stavby, tam je to naprosto jasný. Jo, musí mít prostě tepelný čerpadlo, musí mít soláry a tak dále, jinak to nikdo nepovolí. Ale ejhle, pokud se budeme bavit o starších domech, tak tam taky to není úplně pravda, že si to může někdo jen tak jako udělat, jo, opravit a tak dále. Právě, že v Čechách a samozřejmě je to i jinde na západě, tak je povinnost prostě mít ten štítek energetický náročnosti u budov a je tam v podstatě taková věc nařízená, že energetický štítek nesmí být horší po rekonstrukci než jako před rekonstrukcí. To znamená, že pokud někdo bude chtít dělat nějaký úpravy, který by řekněme, sundali třeba jenom část nějakého zateplení, protože třeba se pod tím vytváří vlhkost budovy a tak dále, což jako stává se, tak v podstatě mu takováhle stavební úprava na jeho vlastní majetku nebude dovolena. Mm-hmm. Jo? Jako kdyby oni platili za toho člověka ty energie, jo? Který protopí a tak dále. Jo? Nemluví o tom, že ten štítek v podstatě je to nějaký výpočet, který nemusí se vůbec zakládat ani na pravdě, jo? Protože to vydávají soukromí osoby a tak dále. Jo? Ale to bych byl úplně tady asi hodiny, jo? Než bychom se dostali na konec. Jo? Ale v podstatě takhle to funguje. No. Mě spíš, nebo ne spíš, ale mě hlavně překvapilo, že oni tam už zmiňují natvrdo socialismus a spojují ho právě s Evropskou unií. Mně ten článek udělal radost, protože, no radost, on, mě by udělalo radost, kdyby my jsme se nemýlili, jo. Ale když jsme od roku, řekněme alespoň 2015, všichni tvrdili, že Evropská unie je v podstatě návrat k totalitě, tak se tomu všichni vysmívali, nebo většina, samozřejmě se tomu vysmívá spousta lidí dneska, ale když už to zveřejní i mainstream takhle na ostro, tak by se měli lidi asi
pozastavit, zamyslet a říct jako a dost, teď už je ta Unie pro nás opravdu jenom nevýhodná. Pryč z ní, pryč. Jo? Ono právě je otázka toho, jestli tohleto, řekněme v uvozovkách tajemství, který udržovali celou dobu, jestli třeba se nebáli toho hněvu lidí, jo, a dneska už tu zábranu ztratili, takže už to prostě pro ně není tajemství. Je to takovej, já teď nevím, jak se to říká, jakože prozření nebo jo, zrození čehosi, jo, že prostě oni popírali něco, jo, co teď jakoby ukážou už na světlo světa. Mm-hmm. Jo, že to prostě tady je, že to takhle jako je vymyšlený a že takhle je to dobře. Protože oni ví, že ty lidi už si prostě na to nějak zvykli anebo zvyknou a budou muset si zvyknout hlavně. Jo? Tak oni na to šli oni na to šli rafinovaně, protože oni díky té pandemii dokázali ty lidi tak zaměstnat mentálně, psychicky, emocionálně, že a zasadit jim tak tvrdou ránu do života a udržovat je vlastně v tom šíleném stavu tak dlouho, že skutečně já to sleduju. Ti lidé, kteří tyhletý, já nechci říkat pandemie, ale spíše těm politickým rozhodnutím a vůbec tomu politickému směrování propadli, tak jak jsou neskutečně agresivní, jak jsou naprosto nenávistní a jak by opravdu za tu pravdu klidně šli i zabíjet snad, jo. To je prostě něco neuvěřitelného, co to s těma lidma udělalo. Ale nepřekvapuje mě to, protože každý nástup totalitního režimu byl v podstatě tímto se tímto jako vykazoval, jo. Takže ať to byli bolševici, ať to byli nacisti, ať to byl kdokoliv, prostě vždycky ten režim začínal tím, že hnal jednu skupinu lidí proti té druhé skupině lidí. Určitě, to máš pravdu, jo. Samozřejmě, pokud bychom si to srovnali teda s Třetí říší, že jo, jako s nacistickým Německem, tak tam si v podstatě jakoby viníka, že jo, taky našli, jo, a dneska, když prostě je nějaká skupina očkovaných, jo, na Facebooku existují prostě skupiny, kde se kumulujou očkovaný a člověku jako zůstává rozum stát nad těma příspěvkama, jo, oni tam prostě píšou, že ať ty neočkovaný už všichni vychcípají, jo, s prominutím, a takovýhle věci, jo, že by prostě se nikoho neptali a naočkovali by je, nebo že by je prostě zavřeli do nějakých táborů pro neočkovaný a tak dále. A to jsou třeba lidi, kteří ještě před covidem se prostě podivovali, jak se něco takového mohlo v historii dít, jo. Ať je to jakýkoliv totalitní nebo jakýkoliv systém, prostě v každém systému něco se děje a vždycky je tam nějaký nepřítel, jo. A teď v podstatě jakoby koukám, že ty lidi jsou pořád stejný, po generace, po stovky let, tisíce let, prostě absolutně jsou stejný, nezměnili se vůbec v ničem, jo? Jenom prostě akorát změnili třeba druh, jo? Druh toho nepřítele, nebo druh těch jako procesních věcí na to, aby jako dosáhli svých cílů, jo? Že prostě dneska nejsou třeba v vozovkách jako plynový komory, ale tábory jako nejsou zase až takový problém najít, že jo, po světě. Ano. A jo, takže ono se to, ty prostředky se mění, jo, ale ten základ je v podstatě úplně stejný a to ty i posluchači mi jistě dáte za pravdu. No a
My tady máme ještě jedno samozřejmě obrovsky hrozící nebezpečí a to je inflace. Představ si, že Evropská centrální banka teď přiznala, že se přepočítala, že se přepočítali v inflaci, jo. Ředitelka Evropské centrální banky Izabela Schnáblová teď už varuje před rostoucí inflací a prezidentka Evropské centrální banky Christine Lagardová na druhou stranu ale nechce zvyšovat úrokové sazby. Tady nastal teda pozoruhodný obrat, protože Evropská centrální banka se nyní obává, že ten cenový šok, to cenový, že ten, to rapidní narůstání cen bude trvat déle. No a Eurobank tak ta to celé měsíce popírala. Jo, a ředitelka ECB, teda ta Schnáblová, členka nejvyššího vedení Eurobank, nyní v projevu přiznala, centrální bankéři přehlídli turbo pro inflaci, kterým jsou vlastně ty explodující ceny energií. Obrat ke zdrojům zelené energie sebou nese riziko vyšší inflace ve střednědobém horizontu. No a i potvrzuje, před čím například už měsíce dozadu varoval německý deník Bild, jo, a za co kritizoval právě i Schnáblovou. Takže tohleto to je zajímavý, jak se v těchto těch institucích vždycky probudějí, až když je 5 minut po 12. Jo. No to jo, no, ono by stačilo, kdyby se zeptali nás, my bychom jim řekli, jo, jak to prostě tenhle ten jejich nápad prostě dopadne a ono ve finále prostě z naší konspirace, že za několik měsíců, někdy i týdnů, prostě tak se stává realita, jo, a oni jo, prostě odborníci, že jo, tak teď jako se drbou na hlavě, jako co to přinese. No, ale pozor, podle teda tyhle ředitelky Schnáblový představuje přechod k udržitelné energetice riziko vyšší inflace ve střednědobém horizontu. To by mohlo způsobit, že Evropská centrální banka opustí svou předchozí měnovou politiku. Pro rok 2022 centrální banka potom očekává inflaci ve výši 3,2%. A rostoucí ceny energií by podle ředitelky Schnáblový mohly donutit Evropskou centrální banku zasáhnout proti inflaci. Obrat ke zdrojům zelené energie sebou tedy nese to vyšší riziko a tak dále, to už jsme říkali. A na tenhle ten problém nedávno upozornil taky hlavní ekonom ECB Phil Plain, který řekl, že skutečnost, že ceny energií tak prudce vzrostly, je velký problém. To řekl pro irskou televizní stanici RTE. Budeme to sledovat, je to velmi důležitý bod. Přestože inflace letos klesne, zůstane nad dlouhodobým cílem Evropské centrální banky ve výši 2%. Jo, a inflace v eurozóně, to je taky důležitý, v prosinci vzrostla na další rekordní maximum. Zboží a služby stojí v průměru o 5% více než o rok dříve, jak v pátek oznámil statistický úřad Eurostatu pro svůj první odhad. To je nejvyšší hodnota od začátku statistiky v roce 1997. A Evropská centrální banka taky nedávno zvýšila prognózu inflace pro nový rok na 3,2%, čímž ji téměř zdvojnásobila. V řadách těch eurohujerů zazněla varování před dlouhodobou vysokou inflací. Rostoucí ceny zvyšují tlak na Evropskou centrální banku, jejíž uvolněná měnová politika je v poslední době stále více kritizována. No a Evropská centrální banka dosud držela úrokové sazby extrémně nízko, aby udržela ekonomiku v chodu v době koronavirové pandémie. Na jednu stranu by to muselo něco udělat s rostoucí inflací, na druhou stranu si výskyt omikronové varianty koronaviru vynutil přehodnocení všech rozhodnutí, která by mohla zpomalit ekonomický růst.
Tak, co na to Jiříko říká? No, já si myslím, že jim to moc nepomůže, jo? Že ty odhady, které teda mají v rámci inflace, tak jsou jako dost reálně podstřelený. Jo, já si myslím, že inflace pak ve finále bude daleko vyšší, jo? Že tomu Eurostatu asi vypadnou oči z důlku. Já myslím, že tak 17% jsem teda četl ty odhady. Jako, taky s tím jakoby počítám. Je fakt, že prostě levný peníze, tak to je prostě voda na mlýn inflace. Jo? Čím levnější, v podstatě bezcenný jsou peníze, tak prostě tím menší mají hodnotu. To je prostě logická úměra a každý normální člověk si to dokáže spočítat. Stejně jako si dokáže spočítat, když před rokem dvouma byl nakoupit nějaký vozík s nějakým jídlem, to je jedno, prostě nechal tam 1000 korun, tak dneska tam ty 1000 minimálně nechá 2. No. Jo. Ne litři. A to je krátký období. No, a tady hovoříme o středně dobém horizontu, jo? Takže to znamená, že v podstatě na furt. No, v podstatě jo, no, je to tak. No. Jako? Musela by přijít prostě nějaká měnová reforma, která by natolik posílila měnu, jakoukoliv, teda v Evropě eurozóny, dobře, euro, jo, by nějakým způsobem posílala natolik, že by tu inflační křivku jako zlomila, ale já si nemyslím, že k tomu dojde. Jo, no, vzhledem k plánům Green Dealu k tomu rozhodně nedojde. Já si myslím, že naopak tam se dostaneme do bodu, kdy se to zhroutí úplně. Jo. To rozhodně. No, ty jsi ještě v první části hovořil o Kazachstánu. Tam byly od tebe celkem zajímavé informace, tak jestli by si ještě k tomu se mohl vrátit. Jo, já bych to chtěl hlavně doplnit, abych nebyl trošku off topic, že prostě jsem tam něco jakoby nadhodil, ale nedořekl, jo. Mm-hmm. Ono, proč jsem se bavil o rodině Nazarbájev, tak je to v podstatě rodina bývalého prezidenta, jo, ta, která vlastní za 500 miliard liber nemovitosti v Londýně a tak dále, v podstatě jako i po celém světě, jo, jsou rozvrstvený a patří do té elity právě jakoby kolem těch různých institucí nebo davoských psychopatů a tak dále, jo, a je tam jedna taková důležitá věc, jo, on jako bývalý prezident, tak v podstatě v té zemi měl kontakty na ty americké a britské firmy, které tam mají ropu a plyn a tak dále a těží to tam, jo. A v podstatě, když ty lidi se začali stěžovat na tu rostoucí cenu plynu, tak tato elita trošku jakoby přilila olej do ohně, řekněme, jo, těch demonstrací, jo, a je tam v podstatě v tom Kazachstánu, tak existují určitý islamistický buňky. Jo? Oni historicky, jo, tam existují třeba ve městě Aktobe na severu země. Jo? A tyhle ty buňky jsou ovládaný právě tady těma elitama, což je zrovna i bývalý prezident Nazarbájev. Jo, a tyhle ty buňky v podstatě zasáhly do těch protestů, které tam byly, a prostě nějakým způsobem to eskalovaly, jo, a v podstatě ten prezident, co tam je, Tokajev, tak měl jedinou možnost, že si pozval v podstatě Rusy na pomoc a ty mu nějakým způsobem a to tam pomohli ukočírovat, jo. Ale kdyby prostě neměl opravdu tyhle ty spojence, tak nevím, jak by Kazachstán skončil, jo. Samozřejmě, že by to skončilo jakýmsi Majdanem, jo, a ty bývalý elity by si jenom upevnili moc, jo, a veškerý ty americký a britský firmy, tak by si zase upevnili ty svoje těžební nějaký pozice, věci, udrželi by ceny a tak dále, jo, takže ono je to taky provázaný, jo, to, že oni vlastní
prostě neuvěřitelné majetky v Londýně a tohleto v nemovitostech, tak to jako byla první část. Jo. Druhá část je ta, že je potřeba si uvědomit, že tyhle ty elity fungují taky i proti vlastní zemi. Jo. Protože pokud já bych byl třeba Američan nebo Brit a chtěl bych nějakým způsobem převzít ropný a plynový pole v určitý zemi, no tak samozřejmě tam nepřijedu letadlem já, jako tak jsem tady, ale seženu si spolehlivý kontakt v tamtý zemi. Jo. A pokud tam mám kontakt na bývalého prezidenta, kterýho jsem teda uplácel za to, abych měl přístup k plynu a k ropě a on si za to koupil nemovitosti u mě v Londýně, no tak samozřejmě to je první člověk, po kterým sáhnu. Jo. Mm-hmm. Takže i tyhle ty protesty, bohužel to vypadá, že byly zmanipulovaný, jo, prostě místní elitou a za pomocí právě těch islámských bláznů, jo, tak to začali prostě tam vést, jo, a dopadlo to, doufejme, že naštěstí tak, jak to dopadnout mělo, jo. Mm-hmm. No, tak to docela mě teďko napadla taková historická souvislost, když vlastně byl vyvíjen na tehdejšího československého prezidenta Edvarda Beneše enormní tlak, aby tedy postoupil Sudety Němcům a došlo k té mobilizaci a k tomuhle tomu. Když nás zradili ti spojenci, tak tam tenkrát Rusko taky sehrálo významnou roli, protože Rusové nám tenkrát taky nabízeli pomoc, ale tenkrát ji samozřejmě Beneš odmítl. Takže možná kdyby ji neodmítl, tak bychom dneska byli my v tom postavení, že jsme třeba zabránili válce. Jo, takhle si to slízla Velká Británie, která zaradila. Jo, ale to jsou takové úvahy jenom historické. To jsou historické úvahy, jo, když to tohle v podstatě je vidět, že každý stát má nepřítele jako v týlu. Mm-hmm. Jo, to je to společný. Jo. Tady opravdu fungují globální elity ve všech zemích světa. Mm-hmm. Jo. A kde jsou ty nerostné prostě suroviny, kde jsou nerostné bohatství, tak aby oni je mohli využívat a nám je odpírat, popřípadě prodávat za ne nekřesťanský, ale prostě šílený peníze, jo, tak oni si tam pěstujou tyhle ty lidi, jo, mm-hmm. A prostě v případě, že se tam začnou dít nějaký sociální nebo jakýkoliv jiný nepokoje, tak oni tyhle ty nepřítele v týlu aktivujou a využijou je ve svůj prospěch, jo. Ano, ano. Jo, v České republice jich je taky spousta a to samozřejmě přesně víme. Přesně tak, neziskovky. A ano, samozřejmě přesně víme, o čem mluvíme. Ano, ale politické, jo, nebavíme se samozřejmě o domovech důchodců a podobně, ale no, bavíme se o těch politických, ano. Samozřejmě. Takže, no, aby nikdo neřekl, že se bavíme o neziskovkách jako globálu, ale ty politický samozřejmě, ano. Jirko, aby jsme to zakončili nějak optimisticky, protože nám zbývá už jenom pár minut, tak tady v Německu probíhají teda jako opravdu co do počtu tak hodně protivládních demonstrací. Policie to nestíhá, protože ten státní aparát nemá takový kapacity na to, aby pokryl všechny ty demonstrace. Většina těch takzvaných procházek, jo, těch pochodů, tak to ani nikdo oficiálně neorganizuje, ani to nikdo oficiálně nenahlašuje, takže proto taky chtějí zrušit ten Telegram, že jo, paní ministrině, ho chce zakázat, zrušit, zablokovat, ale já jsem toho názoru, že ten tlak od těch obyčejných lidí, že ty protesty mají obrovskou váhu, to za prvé, a za druhé, že budou, pokud se to zlomí, tato šílená, řekněme, covidová politika, takže oni budou vlastně ti hlavní hráči, proč se
to zlomilo, protože mně ta doba už připadne tak jako těsně před výbuchem a že ty lidi si to opravdu už dlouho líbit opravdu nenechají. Ty jsi byl teď na demonstraci taky, tak by si možná mohl říct posluchačům, kde, jak, kolik bylo. Tak, jo, no, já jsem se podílel na demonstraci, která byla v Karlových Varech a naprosto, naprosto super. Měli jsme profesionální pódium, profesionální aparaturu a hlavně stovky nadšených lidí, prostě, kteří opravdu jakoby vnímají tu dnešní dobu, že je to prostě podupávání veškerých práv a svobod člověka. A já to taky tak vnímám. Něco jsem tam taky jako řekl, řečníků tam bylo poměrně dost, asi 9, bylo to i s pochodem. Za mě jako úžasný a já si vážím všech lidí, kteří prostě nějakým způsobem, jakýmkoliv demonstrujou nebo protestujou, sepisujou petice, mají nějaký aktivity. Opravdu všech si jich strašně moc vážím a jsem za to rád, protože svoboda je v podstatě to jediné, co máme v uvozovkách a na co si prostě sáhnout nedáme. A svoboda je jako voda, a ta si cestu už vždycky najde. Takže i přes různé zákazy, nesmysly, nařízení, opatření, mazání telegramů a cenzura, tak prostě tu svobodu stejně nezastaví. Hmm. A jednou prostě opravdu zase vyleze, jo, vypluje. Jo, prostě jako opravdu ta voda, která si tu cestu najde. A myslím si, že ta doba už se chýlí a doufejme, že nastane brzy, protože bude to třeba. Bude to určitě třeba a já jsem taky rád za každého člověka, který do té ulice jde vyjádřit ten svůj protest, protože nám stejně už žádné jiné možnosti zjevně nezbývají. A no, 16. se uvidíme v Plzni teda se všema. 16. Tuhle tu neděli 16. tak je třeba demonstrace v Plzni, pak je 22. v Ostrově u Karlových Varů, další týden je v Mariánských Lázních a tak dále. Ty protesty prostě tady teď budou a budou se prostě dít. Já věřím, že v drtivý většině všech krajů. Tak to je skvělá zpráva. Takže tohleto samozřejmě je taky potřeba podporovat, protože, jak říkal Jirka, svoboda sice je jako voda, ale pozor, svoboda je nedělitelná. Nedá se prostě dělit na svobodu pro jednoho jiná a na svobodu pro druhýho také jiná. Německý Bundestag má nový pravidlo pro poslance. Do německého Bundestagu mohou vstoupit na základě tohoto pravidla pouze očkovaní poslanci. A samozřejmě AfD proti tomu udělala dneska v Bundestagu protest, kde ti poslanci si přinesli sebou transparenty, které ukázali vlastně směrem k Olafu Scholzovi, k německému kancléři, když přistoupil k pultu, aby měl svůj projev a tam napsali, že svoboda namísto rozdělování. Jo, takže opravdu ty totalitní praktiky se v Německu, tak jak je to tady zvykem z dob minulých, to není nic novýho, tak se dostali i do těch nejvyšších politických pater a samozřejmě ta cesta k tomu odstranit úplně tu politickou opozici je tady právě dlážděná těmito šílenými nařízeními a šílenými nesmysly, které se tu vymýšlejí. Jirko, já ti moc krát děkuju, že jsi zase přijal pozvání do studia Svobodného rádia, do studia Berlín.
protože dneska to bylo dlouhý, já myslím, že to, že jsme ale přinesli spoustu zajímavých informací a doufám, že se zase brzy spolu uslyšíme. Určitě, já taky doufám a děkuji za pozvání a všem posluchačům přeji hezký večer. Taktéž přeji posluchačům krásný dobrý večer a krásnou dobrou noc.